Hello there, per Hersolor z Damehru.cz. A vidíte u Battlefieldu 2042. Ano, Battlefield 2042. Poslední Battlefield, co nám byl představen před 2 rokama. A stále je to otupa. Odehrál jsem si zatím jeden round multiplayeru. Ale jako... Když se podíváme tady do kolekce, co tady všechno je za věci, tak jako není to... Tohle vypadá třeba cool. Tak to není jako strašný. S tím, co tady bylo původně, když ta hra vyšla, tak to byl sračka. Jo, tohle už je Battlefield 3. Samozřejmě máte tady ten oblíbený loadout systém, který jako se mi strašně líbí, to je hustá věc. Akorát si všechno tady musím odemknout. Protože Battlefield, ale jako tady tenhle loadout systém, který je jako Call of Duty. Game Pass nebudeme řešit. Jo, Game Pass, to, ať si to mají zdarma. Já si třeba můžu udělat level 1. Já mám tohle zdarma. Tady skin na Leo Abrams. XP booster. Ikonku. Retardovaný skin. Bitcoiny. No, takže my si dáme tady máme Battlefield portál. Což jsou ty úplně zábavný. No, šílenosti, kde máš te Battlefield 1942 proti Battlefieldu 2042. A mohli bychom si dát, ne hardcore. Dáme si Conquest. Afgánská válka. Pro 128 hráčů, je tam 124. Manifest, to je strašná mapa. Nošárské kanály, hardcore. 1942. Conquest. Dáme si druhou světovou. Tohle by mohla být Bžunda. Bitva o Ardeny. Battle in Birch. Ardenský les. Nebude bitva o výběžek. A doufám, že budu za Jerry's. Za Němcem. A... Good work, soldat. Securing sectors with precision. Já? Engineer? Mám kar... Co? Javol, já jsem za Němce a mám americká puška. On to nedělal ping. Ty vole, Volkry Garant nedělá ping. Počkej. Okay. Takhle, takže my jsme na botě A1. Musíme jít na B1. Tamhle je americký šermen. We now control a majority of the sectors. The enemy is taking a toll on our resources. We can manage, but not for long. M10 Wolverine. Já neměl za to, že Wolverine byl Battlefield 1942. Máme Tigr v roce 1939. A ne, pozdě. Tady se z toho stává Battle Stupid. OK. Rezidut! A jako německý voják mám americkou pistoli. Já jsem zrádce. Dejte mi někdo německou zbraň! To jsou naši. Já mám dynamit. Jak se čelá granát? Ne.
engineer. Plně řiditelný. Charge. Přeneseme seď, to jsou Amerikánci. Dobrý, zaléhával se úplně stejně. Se nevevnu, protože já nechci... Jak... Medic anti-tank. Já mám salut. Customized class. Byl jsem třeba barman. Epické. Kde jako? Počkej. Luger, dobrý. Sektor Anton is now under our control. Anton. Místo Garanda. Gever 40. Dobrý. Tohle? A už. Správný load. Se tady. Gever 44. No, pak 98. Vlezeme si na tank. Vlezeme si na tank. Panzerfahr! Kamera. Jo, on nemá mi. On to nemá. Má ten kolimátor. Jau. Kill. Jau. Medic. Oni mě znechali zemřít. Počkat, jako medic. Tam se? Ne, díky. Vaším karabin. To tam lichy. Headshot. Co s ním? Co s ním? Thompson. Tak si zkusme Thompson. Má 20. Ne, 30. To je bazooka. Zachránil jsem náš tank. Au, moje prdel. Sniper skurvený někde povolený. Au. Au, zde. A tady vidíte teammatea. Já jsem tady zraněný, že volám na něj, ať mě healne. A on je to idiot a odejde. Úžasný. Tak koukujeme scouta. To je v skutku německá optika. Je nepřítel. Tamhle. Přesně tamhle.
Ano, místo toho bych hrál klasický Battlefield 2042. Hru Portal, protože... Správně nabíjící... Ty vole, co? Já jsem viděl možná správnou animaci. Ty vole. Tam exploduje! What? Jo, takhle kudla. Co to tady pořád exploduje? Jsme vzadu, tam. Ještě dívím se, že tady nejsou letadla. Jo, to je malá optika. Vole, Kibelwagen. Jo, jasně, mě to samo vystřelilo. Krásná rana. Píčo. Si odemkl něco do 2.42. Ta karka má strašně slomej debič. Si můžu udělat jednu věc. Sektor Dora has been seized by enemy forces. Display FOV. Kolik 90? Děkuji. Tady začal hrát se... Wow, retro soundtrack. Enemies
Hajzle. Mimochodem to, co teďka hraje, to jsem já nepřidal. To je loading soundtrack z Battlefieldu 2019-40. Protože jsme to vyhráli. Jo, my máme všechny sektory. Nice! Bunker. Our tactics have beaten the enemy's best soldiers. You should be proud. Dva kapy, 5 kilo, nice. Jo, to byla dobrá bitva. Mají menu, ano. Tak. A dáme si ještě jednu rychlou. Battle Pass Reward! Tam píšou free, vole, a ty si to chceš aktivně dát na to, ono to je za prachy. Tak si dáme tady ještě portál jeden. Browse. Dáme si Conquest. Humans versus zombie. PvPčko s botem. RCP opět to PvP. Big Conquest 128. Jsou někam, kde je příjemný ping. Rašné. To by mohlo být jungle. Potom bude mapa Orbital. Chile. To je hardcore. Ne. Takže bez hadu. Ne jako s hadem, ale bez mapy. No už máme vyhraný. Co to je za... Ježišmarja. To je 242. Počkat, než se to stabilizuje. Bo letl brk. A dokonce je jich. Fajn. Ani nevím, co se děje, protože máme všechny zóny.
Tady sedí úplný hovno. Tisíc tiketů, tak... No bulletproof. No attack base with fighters, no or helis. Just support, bots help to start this person who much price is in correspondence gunning pro. No vehicle, jasně, OK. A je to na elektroplantu, což je takováhle dobrá mapa, jako jedna z těch lepších, co vím, že tady je. Že vozidla jsou bohužel zabraný. Tak já se spavnu na velitele. Incombat. What the fuck? Need you to patch me up! Tam má armata. Objective Alpha 2 under attack. Sector Echo has been taken by the enemy. Spavnu a zabij mě tank. Skoč do toho, ty blbe. There's a dude. I'm out! Reloading! What? Vybuš mi aj sval? Já jsem prostě random střel do barelu. Asi barel, nevím. To je pomalu. Tady jenom mezi nábojů, to je epický. Tak tam jdem. A fuck. Dobrý. Padá. To byl hezký zvuk. I love to play zvuk. Jau. Co? A to bylo co? Our forces have secured Sector Charlie. Jako support. Emerus. Jako pistole mám jednu fucking Glock. Tank v týmu. Ten náš tank explodoval. No, ty vole. Boží. Ne. To jsem se spavil, ty vole, rychle. Nevím, prostě jdem. They've occupied Sector Charlie.
Jau. Ze zadu. Co se tady děje? Ne! A s touhle bombou doslova tam explodoval tank a mi se toho krešlo. Tak se s vámi loučím a uvidíme se u něčeho jináčího z DS Game Passu. Čau! Viděli jste video od Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru či tlačítko lajku. Nezapomeňte nás sledovat na sociálních sítích jako Instagram, Facebook, TikTok a mnoho dalších. Všechny dostupné informace najdete v popisku videa. Stejně jako odkaz na náš Discord server, kde se scházíme, hrajeme hry a společně streamujeme. Děkuji, že jste dochoukali video až do konce. Budeme rádi za podporu naší produkce. Děkuji.